Je to tu. Honba za banem. Mám skin a vzducholoď. Čtyřkolku máme. Takže potřebujeme si teďko najít šedou bombu, aby jsme se mohli zneviditelnit a jezdit tedy neviditelný. Protože samozřejmě my chceme, no přece chceme dostat ban, ne? Jo nebo ne? Chceme ban? No vlastně chceme ban. Pojďme to prohledati. Truhla. Jo, šedou bomba, nikde, vezmeme, jedu, potřebujeme jinam. Mapa, ano, šedou bomba bude, já nevím, tady nebude nikde. Tady bude šedou bomba, jedeme na blok. Oh shit, co to má bejt jako, co to má znamenat, dělej, otoč se, jedem. Potřebujeme jenom jednu šedou bombu a to je všechno, my nic víc nepotřebujeme. Hej, tak to je, co je s tou čtyřkolkou? Tady parknu, tady schovám. Tak, budem sneaky. Je tady někdo? Není? Nevím, nejsem si jistý. Musíme to rychle sebrat a utíct. Oh shit, tak to jo. Ani nevíte jak moc. Už tady někdo byl. My potřebujeme jenom šedou bomby, to je jedno, to až to projdu. Lidi se někdy neberou, jsou hloupí. Někdo tu je. Oh shit. Pojďme na další pravděpodobnost, možnost glitch, nebo tak nějak, jak se říci, mi tam se ten první ani nepovedl, takže pojďme to udělat tentokrát správně. Vy ani netušíte, jak já teďkom závidím tý svojí postavě v tom Fortniteu, protože ho čeká let dolů. A chápete, jak tam fouká příjemně? Hej, normálně, co bych dal za to, abych mohl být chvíli na polárpíku? Kdyby nebylo takový vedro. Ale my musíme najít šedou bombu. Ano, šedou bombu potřebujeme. Ty všichni tam letí, já se chcípnu. Pusíte, tady je boler. Lul, děláte si ze mě říč. Ladies and gentlemen. Au. Máte problém? Nevidí nás někdo? Ne, jdeme dál. Shadow bomba incoming. Hele, brno. Hej, nazdar šéfe, máš brýle, no jo, sluníčko září a... No. Dáme si double. Musíme být nenápadný. Oh shit, to jsem nechtěl. Co to je? Vole, jak se to mám zbavit? Dobrý, pojď. Sorry lidi, omlouvám se za ty sprostý slova, jak jsem řekl. Já ještě tenhle ten účet moc neznám. A já jsem si to ještě nepřenastavil tak úplně ty K-Bindes, jak jsou tady. Hej, počúvaj. Já chci šedou bombu. Hej lidi, říkám vám, že v dalším videu, co bude, vám ukážu něco, co vám tady ještě vůbec nikdo neukázal. A zaručuju, že vás to zlepší ve Fortniteu, jo? Takže se máte na co těšit. Ale to byla jenom taková malá reklama na příští video. Ale nemusíte se bát, jo? Bude to možná až to další video. Jo? Bude to úterní video, možná. Šedou bombu já mám, nevím co s ní mám dát, já ji fakt potřebuju, ten rytmus už ztrácím, granáty já jenom mám. Co je tady? Hello, vending machine, I need your help, ok, we need this fucking brokovnica, and I don't know about us this carries, oh my god. Haha, letíme, jo je konečná a ještě dál. Mě zajímalo, kam doletíme. Moc daleko jsme jako nedoletěli, co si budem, no. Ale... Hej, vyhoď mě tak vysoko, jak já potřebuju.
tak nic. O, viděli jste to? Jak profík lidi, normálně. Jsem profík. Vidíte ho. To je sráč tohle. Au! Rychle pryč, někdo přiletěl. Máme kill, dámy a pánové. Nemáte javkovaté stromek. Já si myslíte, že jste neviditelný, bo co? Ne, že vás nevidím. Já mám ten nejlepší zrak tady. I tamhle je. Ha! Sýpni! Dámy a pánové, takhle se hraje profesionál. Ty vole, co měl u sebe za loot? Shit, co to je? Heavy, to má docela, co je tohle? Oh, to potřebujem. Stojí nám to za to? Ano, že stojí, samozřejmě. Místo těch mini shieldů, když nás bude chtít někdo zabít, tak to prostě udělá a nebude se nás ptát. Málo nábojů, hele šéfe, tohle nechci. Jdem do háje. Hele, já vím, že tohle to nemělo být jako gameplay toho, jak hraju, jo, ale tohle to mělo být prostě glitchování, ale když prostě já jsem nenašel šedou bombu, tak vám aspoň ukážu, jak skvěle hraju, jo. Ahoj. Oh shit, on jde po mně, on mě normálně chce. Mě zajímá, kde kdo, s kým, zase někde kde a válčí. To je problém, jestli to tady bylo na začátku nebo ne. Někdo neměl shadow bombu zatím, což je docela znepokojící věc, jo. No tak. Oh! To jsou heky, dámy a pánové, to jsou heky. Stipa, kus. Mám tady nějakého sráče, hele. God damn! Okay. Lidičky, tak tohle potřebuju. Tohle potřebuju hodně. Tohle fakt potřebuju! Don't let me down! Já se bojím! Where is this shit? Check this out. On neví. Já on vůbec netuší. Kámo. Oh! Nejlepší, to má výhodu, že je v zóně parchan, co? Jak to postavil? Hacker, jak to postavil? Oh shit. Ah, ne! Ne! Lidi! Seru na to dneska. No a tohle to je úplně všechno z toho vlastně hraní. Ban jsme nedostali zatím, uvidíme jak to půjde a jo, tohle to video mi dalo docela dost práce teďkon dodělat, ale hlavně ty nervy, jak jsem tam na konci spadnul. Já jsem si jednoduše myslel, že tam skočím, hodím je ziplina a vlítnu na něho, no bohužel se to nepovedlo. A tohle je asi taková ta karma za to, že glitchuju, nebo snažím se dostat ban, tak prostě mi to nejde. Takhle mi to život vrací. O můj bože, takhle funguje vesmír, vážně. No, ale to bude asi tak nějak všechno z dnešního videa, takže pokud se ti dnešní video líbilo, rozhodně dej like. A pokud bys chtěl víc takovýhle z těch videí, nezapomeň dát odběr, protože teď plánuju fakt skvělý videa. Ukážu vám něco, co vám opravdu pomůže ve Fortniteu a je to legit, nedostanete za to ban, na to se těšte, to bude v úterý. A můžeš to sdílet kamarádovi, tohle video je za mě docela dobrý, pár hodin jsem nad tím strávil, ale to je úplně jedno, nebudu tady říkat, jak dlouho to trvalo. No nic,
A už to má i dokonce 10 minut, tak ti chci poděkovat, že jsi se na to kouknul. My se uvidíme se u dalšího videa a zatím zdarec.